Ahoj, jmenuji se René Štíka a jsem majitelem obchodu rcoffroad.cz. Rozhodl jsem se, že pro vás budu natáčet videa, ve kterých vám představím své produkty. Na většině modelů jsou použity podvozky RC Model X nebo RC Offroad. Jsou zde nápravy Jota. Některé modely jsou osazeny nápravami Axial. Použity jsou ocové kardany, rozvodovka RC4VD redukční převodovka HPI, motor 27 závity, vodotěsné servo, hliníková páka řízení, hliníkové linky i e-linky. Použity jsou pneumatiky RC4VD. To by bylo k podvozku asi vše. Karoserie je opatřena kvalitním metalickým autolakem. V tomto případě je to taková šedozelená barva, metalická, střecha je černá metalíza, je zde použit ochranný rám RC Model X, žebřík, šekly RC Offroad, přední pevnostní nárazník, který je vybaven elektrickým navijákem. To je asi vše ke karoserii a pojďme si říct něco o elektronice. V zadní části modelu se nachází vodotěsný regulátor Theodor Kravler, vodotěsná krabička pro umístění přijímače. Model je též osazen světelným modulem, který se nachází v nejvyšší části kvůli ochraně před vodou. A velmi kvalitně je zde provedena elektroinstalace. Veškeré osvětlení je plně funkční, včetně blinkerů. Závěrem bych chtěl říct, že každý z modelů je originál a pokud si nevíte rady se stavbou vlastního modelu, pořiďte si u RC Offroad model již sestavený. Děkuji a těším se na další videa.